Zdar, dneska budu tady zkoušet na tomhle spotu takhle polet obrubníku side tady na ten schod do dalšího side práce na tady ten schod. Je to docela polet a uvidíme. Kámo, jo, jako. Takže si to nakrokujem. Necelých 18, takže necelých 18 stop dvouma flipama. Co je to? Co děláš? To musím, kámo, vždycky. Jo, v pohodě. Tohle není Garfons Classic. Jdu do kraťasu. Tak to vypadá, že borec odjede, takže bude lepší rozeběh. Oh shit. Pojď. A side, pojď. Yes, ty vole, nice. Tak teď už to dáš fakt dobře. Pojď. Pojď dávej, no. Já jsem si myslel, že to teď nedolítnu, vole. Dávej. Oh, kámo. Pojď. Pojď, Arvi, vole, dělej, pojď. Kámo. Pojď, dávej. Oh. Pojď, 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 dělej, pojď. Oho, kámo, ale dobře jako. Yes, a pojď. Ty vole. Úplně v pohodě, no. Co jsi tu musel být, vole, týden, ale. Já jsem šlap na to, vole, ale. Clean. Takže další věc si tam tady flow. Tady front, dovnitř. Kong a dolet až ke stromu a palm flip o jednu ruku. To zrychlím. Dopíč. Tak vychytal jsem i tu druhou flow, v začátku jsem tam dělal nějak zvláštně ty kroky, teď už se to povedlo. Takže nice, no. Tak možná pak díl ještě zkusím Kong Pre, co? Tady odsuť sem. Ta zítka je docela nízká, je to takový zvláštní Kong Pre, co? Ještě takovýhle typ Kong Pre, co jsem celkově moc neskoušel. Vidíme, jak to bude. Tak pojď Garfon, 3 pokusy tady na Kong Pre, co? Odsuť. Tady. Pojď, pojď. Ty krávo, to musím úplně perfektně vychytat. Jo. Ou. A dobře ty. Pojď ještě sluníčko. Teď mi probíhá něco v hlavě. Chci teď znova, ale řekl jsem 3 pokusy. Jo, takhle. To já už jsem si vás zvědět, že tady snad budu, takže pojď, vole. Kámo,
kousek, kousek. Jo? Tak nám se přijelo auto, takže to bude jinde. Za autem až. Ale toto samý, pojď. Oh, oh, oh. Ty krávo, co to bylo, kámo? Pojď, pojď před. Krása, vole, nádhera, fakt dobře, kámo. To je super stick, pojď. Nice. Very nice.